In this video, you will see part of an online lesson where I prepare students for the Czech A2 exam for permanent residence. If you want to see the whole lesson or if you want to participate in it, check out patreon.com/autentická čeština. Tak, ztratila jste peněženku s občanským průkazem a kreditní kartou a jste na policii. Dobře? Dobře. Tak dobrý den, co pro vás můžu udělat? Dobrý den. Včera večer jsem ztratila peněženku a tam peněženku je občanský průkaz a kreditní kartou. Dobře. A kde jste to ztratila? Ztratila jsem ve blízko hlavní nádraží. Blízko hlavního nádraží. Dobře, a ještě mi řekněte, kdy jste to ztratila přesně, který den a v kolik hodin? Myslím, že jsem ztratila ve 5 hodin večer. 5 hodin večer. A který den? Včera? Ano, včera večer. Dobře, včera večer. Dobře, tak myslíte, že vám to někdo ukradl, anebo že jste to někde nechala ležet? Myslím, že jsem ukradl. Že někdo ukradl. Ano. Dobře. Tak uvidíme, co se dá dělat. Zkusíme vaši peněženku najít, ale budu potřebovat, abyste vyplnila formulář. Dobře, tenhle formulář. Tak. A dejte mě prosím na vás kontakt. Tady je formulář a moje telefonní číslo je 77 073 0780. Ano, dobře. Děkuju. Tak my vám dáme vědět do 14 dnů, jestli jsme vaši peněženku objevili. Dobře? Dobře, děkuji moc. A ještě mě řekněte, měla jste v peněžence ještě něco, kromě občanského průkazu a kreditní karty? Myslím, že měl 1000 korun taky. 1000 korun, dobře. A můj peněženka je černá mála. Ano. Super. Dobře, tak moc děkuju a dáme vám vědět. Děkuji moc. Nashledanou. Nashledanou. Jste na policejní stanici, ukradli vám kolo. Smůla. Tak dobrý den. Co vás trápí? Co máte za problém? Dobrý den, hledáme pomoci. Můžete mi pomoct? Ano, určitě. Ukradli můj kolo. Nevím, kdo je. Kdo ukradl kolo? Kdo ukradl, já. Dobře. A kde jste měl kolo, když ho ukradli? Můj kolo byl blízko centru. Ano, a koupil jsem zeleninu. Ano. Aha, takže bylo u obchodu zamčené? Byl jsem v obchodu. Ano. A bylo kolo zamčené? Zamykal jste kolo? Na zámek? Ano, to je zamyslet. Kolo bylo zamčené. No. A dobře, a ještě mi řekněte, jaká byla hodnota toho kola? Můj kolo bylo nový. Dobře. Koupil jsem minulý měsíc. A kolik stálo?
To bylo 15 000 korun. Dobře, 15 000 korun. Tak já si to zapíšu. Dobře, budu potřebovat vyplnit ještě tenhle formulář, prosím. Ano, já. A my se vám ozveme do 14 dnů. Dobře? Já, to je dobře. Mhm. Já, Chcete se ještě na něco zeptat? jak dlouho bude trvat? Bude to trvat 2 týdny. 2 týdny? 14 dnů. Mhm. Můžete mi zavolat? Ano, můžeme zavolat. Jaké máte telefonní číslo? Můj telefonní číslo je tady. Ano. Dobře. To je asi zatím všechno. A budeme vás informovat, Dobře. až něco zjistíme. Dobře? Já, to je dobře. Děkuji za pomoc. Díky. Nashledanou. Super, děkuju. Tak Rajarši, zkusíme tohle. OK. Tak, rozumíš, asi rozumíš, že? Chcete se zaregistrovat do sportovního centra. Ano. Tak, dobrý den, co pro vás můžu udělat? Vítejte v našem sportovním centru. Dobrý den, hledáme pomoci. No. Hledáme pomoc. Potřebuju registrovat do sportovní centru. Do našeho sportovního centra se chcete zaregistrovat. A co konkrétně, jaký sport chcete dělat? Ještě jedna, prosím. Jaký sport chcete dělat v našem sportovním centru? Sport tenis. Dobře, máme tenisové hřiště, ano. Ano. A chcete i trenéra, nebo chcete jen hřiště? Chcete trenéra, koupil stal do trenéra? Trenér is like a guy who will train you? Trenér? Yeah, but the price. Kolik stojí? Kolik stojí trenér? Ano, tak 1 hodina s trenérem stojí 800 korun. Dobře. Takže chcete i s trenérem. A ještě mě řekněte, prosím, jak často budete do centra chodit? Budu trénovat 2krát za týden. 2krát za týden. Dobře. Takže členství v klubu ve sportovním centru stojí 500 korun měsíčně a hodina tenisu s trenérem je 800 korun. Dobře? Dobře. A který den chcete začít? Ještě jedna, prosím. Který den chcete začít, kdy chcete mít první hodinu? Jestli zítra nebo za týden? Zítra. Zítra v 16 hodin? Vyhovuje vám to? Dobře, 16 hodin, dobře. Dobře, výborně. Tak prosím, platit budete hotově nebo kartou? Platím kartou. Kartou, dobře. Tak tady, děkuju. A chcete se ještě na něco zeptat, nebo je to všechno jasné? Nemám. Nemáte otázky. Dobře, tak zítra se uvidíme. Děkuji, nashledanou. Děkuji, nashledanou. And this is it for today. Thanks so much for watching, and if you liked it,
Check out also Patreon of Autentická čeština. There are many exercises and sample exams, also full preparatory videos and a chance for you to participate in them. So if you want to maximize your chance of passing the exam, you can click this button right here. It will take you directly to the Patreon page. Díky moc za sledování a uvidíme se příště. Ahoj!